A když se žena teda rozhodne, že zajde k fyzioterapeutovi, kolik těch přibližně, asi to se nedá takhle zobecnit, ale kolik těch sezení čeká u vás, nebo jaký pak vlastně dostane takový domácí úkol, nebo jak to vlastně probíhá v nějakým časovým horizontu? No stále vlastně záleží samozřejmě na tom, jak na jakém terénu se začíná. To je vlastně, dejme tomu, na stupni těch svalových disbalancí. Ve druhém bodě zase taky záleží na tom, jak je to tělo ochotno povolovat ty blokády nebo ty svalové spazmy, jak se jich ochotno je se jich vzdát. A pak samozřejmě na tom, jak žena sama je schopná cvičit nebo se sama se svou pracovat. Jak je důsledná. A posledním bodem samozřejmě, co se řeší. Pokud se řeší bolestivá menstruace, tak je obvykle těch 5-6 návštěv, těch terapií je takový průměr. Někdy paradoxně úplně mnohem méně, třeba 1-2, ale někdy je to prostě na delší dobu, kdy se třeba dělají velké změny, dlouhotrvající, ale ta pacientka v tu chvíli tomu jakoby rozumí, ví proč je to na delší dobu a chápe, že ten její problém je třeba specifický v tomhle a tu terapii si následuje já sama. Někdo se vnímá míň, tak tím pádem je nutný, aby tam byl ten fyzioterapeut, který pomůže. Někdo je šikovný, vnímá se dobře, tak je schopný se jakby sám zacvičil, aby si tu terapii udělat hodně rychle, hodně dobře. Určitě pomáhají i ty další techniky, jako je specializovaná třeba yoga nebo různý meditace, práce s dechem a tak dále. To všechno jakoby nám zvyšuje pravděpodobnost toho úspěchu, ale na druhou stranu, pokud je tam něco, co je potřeba manuálně řešit v té fyzioterapii, tak třeba ty dechové cvičení a ta yoga těžko to přeperou. Tam je potřeba opravdu vstoupit do toho jakoby zvenku někým, kdo ví, jak ty blokády třeba zrušit a nastavit to tělo a dát mu vůbec šanci, aby mohlo fungovat dobře. Na jedné straně jsou teda návštěvy u vás, které ta žena absolvuje a potom vlastně teda dostane nějaké cviky, techniky na doma. Jak zase často dlouho tohleto žena musí dělat, aby se někam posunula, aby se jí třeba ty bolesti zmenšily? Takový standardní průběh je ten, že v průběhu těch prvních týdnů je to cvičení intenzivní. A samozřejmě postupně přechází takové udržovací fáze a tam si to už volí sama podle problému. A nás vyhledá jenom v případě, že potřebuje něco zkonzultovat, anebo se vyskytnou nějaké komplikace. Takže jako v řádu týdnů pracuje intenzivně, dejme tomu v řádu to měsíců. To intenzivně, třeba, aby to hodinový trénink, který ho vyjádří, to takhle není. Stále tam bude určitě nějaká práce s dechem, to je takový ten základ náš. A pak buď něco si musí sama se naučit manuálně povolit, případně že dostane k tomu nějaký cvik, který zahrně... Manuálně něco mačka. Ošetří si něco presunou, které se chronicky vrací, protože je hypertonus ve zvýšením napětí. A pak většině dostane ještě nějaký cvik, co se týká postury, který mění její pohybový chování, mění její pohybový stereotyp, aby se to stalo jako nevracelo zpátky do těch samých blokád a svalových spazmů. Jsou to v řádu jako... maximálně třeba 10, 15, 20 minut denně v tom začátku, kdy je potřeba zabrat a potom se třeba dá z toho jakoby ustupovat a pak třeba jednou za týden cvičit, nebo jo, ale je to velmi individuální. Někdo třeba opravdu jakoby tu práci potřebuje dlouhodobou a někdo v podstatě nemusí doma dělat skoro nic. Jo. Mohli byste říct nějaký takový klasický příklad, se kterým jste se setkali, který se vám třeba podařilo vyřešit? Tak jeden takový srozumitelný a poměrně zajímavý je třeba stav po operaci břicha, kdy spoustu lidí má třeba operovaný slepý střevo, klidně v dětství. Jo? Ta jizvička ve většině případech nedělá problém, je volná vůči svým podkladu, nijak neruší to chování svalů v okolí a orgánů v hloubce. Ale občas se stane, že ta jizvička se třeba zhojí tak, že drží v hloubce za některé místa nebo v různých směrech není volná, posunlivá a vytváří tam určitý dráždění, na který už reaguje celý ten systém a na tom podkladě se mění chování svalu a už to může mít vliv na tu třeba bolestivost v rámci cyklu. A potom velmi elegantně a jednoduché řešení, když se to správně pochopí, je třeba z manuální techniky na tu jizvu, v podstatě uvolnění té jizvy,
a úprava dechového vzoru, kdy to tělo většinou, když takhle má nějaký bolavý věm v tom břiše, třeba tu jízvu staženou, se vyhýbá dechu do toho břicha dlouhodobě. Mm-hmm. Ten člověk třeba přichází a říká, já chodím na jogu a na pilates 10 let, tam když jsem tam, tak mi to jde, krásně dýchám dolů do břicha, ale ve chvíli, kdy odejdu s tělocvičným, tak je to zase zpátky, zase dýchám nahoru. Je to proto, že to tělo podvědomě nechce šťouchat do toho, natlačit tou bránici do toho bolavého místa. To znamená, my vyřešíme problém tím, že uvolníme to bolavé místo, vrátíme ten dechový vzor zpátky, harmonizujeme to napětí, utáhneme ten systém vlastně v tom správným nastavením cvičením, postupně navýšíme intenzitu těch cviků tak, aby se to třeba to správné nastavení nerozbilo, ani když budete sprintovat, ani když budete hrát tenis. A v podstatě to je. Ale zásadně je teda najít vlastně tu primární příčinu. To je pro nás asi nejtěžší. Přesně. Protože ta příčina může být samozřejmě ve vnitřních orgánech, může být na páteři, ale je to dost pestrý, ano.